Klub loutkařů Úpice se opět po roce pořádá přehlídku loutkových her. Aneb Rolnička 2018. První z her byla úpickému publiku představena v Loutkovém divadle v neděli 14. října. A o čem vlastně pohádka byla? No tak byla o Polečkovi a nevím, jestli byla v něčem netradiční. Snažil jsem se tak nějak víc z tématu a zahrál to spíš tradičními marionetama. Pohádka pojednávala o tom, jak se do rodiny dostal Paleček a o jeho dobrodružství, které následně prožil. Ve hře se objevilo několik postav. Jak jsem jí řekla, samozřejmě Paleček, maminka a tatínek, ale také pan kníže, loupežník Kilián, hostinský, nebo běžidědek a jeho sedmimílové boty. Tuto pohádku stvárnil loutkař pan Jiří Polehňa. No, já jsem z Hradce Králové a jako vysloužilý učitel na Zušce, kde jsem učil rád loutkové divadlo, tak jako se teďka tím bavím. To je taková moje hobby. A už se tady u nás v Úpici někdy hrál? Byl jsem tady asi před 2 lety. Tady se krásně hraje, tohle je nádherný temný prostředí, snad byli lidi spokojení. A spokojení určitě byli. Bylo totiž nad očekávání naplněné divadlo a snad to tak bude během celé Rolničky 2018. Na další představení se můžete těšit už 21. října. Pro televizi je S. Dagmar Ducháčová.